Já vám přeju krásný den a čas, který teď v tuhle chvíli strávíme s kartami, s kterými jsem asi měsíc a pořád z nich mám respekt. Lenormand. Je jich 36 a mají bohatou historii. Každá karta tady má svůj přesně daný význam. A jsou sympatické v tom, že tady tak trošku je odfiltrován ten strach z nich, protože autorka samozřejmě říká, že ta Madame Lenormand to netají, že to někdy měla tak, že nad takovým rozkladem svých karet často strávila celý den. A k tomu se ještě dostaneme, protože si zkusíme ukázkově vyložit ten nejsložitější výklad, na který jsem sama zvědavá, a který mě teda přesvědčil, že na tom něco je a je to doslova magické. Dejte na to, co vás u těch karet napadá. Když teda projedu tu příručku, tak tady máme nějaký ten úvod. Ten si určitě přečtete, ten je zajímavý a právě tlumí tu obavu z těch karet, protože oni na mě vždycky působili tak podobně jako cikánské karty, že ten osud definitivně nějak zapíchnou a nemáte žádnou šanci se bránit. Tady jsou potom. Ale ono to tak není. Tady jsou potom přehledy těch karet a jednotlivé významy, které jsou v tomhle formátu. Nejdřív tady je nějaký úvod, povídání o tom, co je na kartě vyobrazeno, jak si ji vyložit. Astrologické přiřazení, přiřazení k nějaké osobě, vlastnosti té karty nebo časová rovina. Takže tady můžete odhadovat i jakoby čas toho, co si vyložíte. No, ale nejdůležitější jsou právě ty kombinace a to je důvod, proč se ne každý do těch Lenormandek vrhá. Protože těch kombinací je strašná spousta. Ale když si je takhle jenom pročtete v té knížce a nebo si vyložíte ty jednodušší výklady, kde se spojují jenom tři karty, tak získáte možná trošku cvik nebo schopnost předvídat, co asi by to mohlo být, i když člověk musí dát i na to, co mu tak nějak ta intuice poví a někdy to může mít úplně jiný význam. Ale jinak se to dá celkem logicky odvodit. Tady třeba si vezmeme kartu důtky, které jsou o hádkách, rozmíškách, o diskuzích, hovory, výměny názorů. A vezmeme si, že třeba se nám objeví vedle té jedné z nejobávanějších karet a tou je rakev, která je o ukončení, dořešení, možná by se dalo říct i o zakonzervování. No a když to položíte vedle těch hádek a komunikace, tak celkem logicky rakev, člověk nemá slov, anebo prudká hádka. Že ta energie té situace se vyhrotí a buď je ukončena, nebo je vybuchnuta. Takže ona i ta rakev tady nemusí být úplně negativní, ale podíváme se na tenhle výklad velkého listu. Podobným způsobem se vykládají i cikánské karty. Je to způsob, ve kterém si vyložíte všechny karty a podle toho, jaký obrazec to hoří, v něm můžeme číst podle autorky až na půl roku dopředu. Před uplynutím této doby byste neměli toto vykládání opakovat. Takže když si tohle jednou vyložíte, tak už to nedělejte v následujícím půl roce. Já doporučuji si ten výklad třeba
vyfotit a potom se k němu v případě potřeby k průběhu toho půl roku vracet. Případně, když tam bude něco nejasného, tak si to doložit některým z těch jednodušších výkladů, třeba tady minulost, přítomnost, budoucnost. Ale tohle bych respektovala. Jednou za půl roku, víc ne, tak dobře. Tady nám to teda autorka radí, abychom si ho uchovali písemně. To je dobrý nápad, protože spousta těch informací můžeme vnímat jinak teď a můžeme je jinak vnímat třeba za 3 měsíce. Jo? Takže to, co vás napadne k tomu v tu chvíli, kdy to máte vyloženo, tak si krom toho vyfocení například zapište taky písemně. No a teď jak na to? Takže si to společně zkusíme. Karty si zamícháme. Dvakrát levou rukou sejměte tak, aby před vámi byly 3 hromádky. Takže máme je zamíchané. Levou rukou sejmeme 3 hromádky. Tak. Vezměte každou z nich a podívejte se, která karta se nachází ve spod. Tak tady je takhle ten měsíc. Tady je lilie. Tady straka. Loděj. Zaznamenejte si tyto 3 karty, neboť poukazují na aktuální téma a později doplní interpretaci velkého listu. Takže tak teď by se dalo říci, že tohle je 32 měsíc. To je nějaké putování za něčím, kdy možná řešíme, jestli to, co máme před sebou, to, co bychom chtěli, je opravdu pravé, anebo jestli nás někdo okrádá, nebo jestli to není nějaká faleš. A nyní začnete s vykládáním. Vezměte si... Jo, ještě si teda dáme takhle tak, jak byly. Tak, vezměte do ruky balíček s obrázkovou stranou směrem dolů a druhou rukou tahejte od nejspodnější karty a rozkládejte je obrázkem nahoru. První karta poukazuje hned na hlavní téma, které nás v tuto chvíli zaměstnává. Takže, tak to je právě to, co se nám ukázalo na tom spodku té karty, což je teda tady ten měsíc a ten poutník. A teď si je rozložíme a máme to tady na 8 a 1, 2, 3, 4. Tak, a vezmeme to teda od spod. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ještě je důležité vědět, jestli to je teda výklad pro muže nebo pro ženu, tak si to uděláme tady. Ukážeme si to jak pro muže, tak pro ženu, protože se nám tady pak objevuje ta osobní karta, od které se nám odvíjí vlastně začátek toho příběhu. Tak, poslední 4. Tady nebudou vidět, ale přece jen se pak na ně podíváme. Tak, hotovo. Tak, co dál? První karta nám ukazuje to hlavní téma, takže se na ně zrovna podíváme. Bylo to 32. Měsíc. Pastýř se psem se opírá o tu hůl. Kopcovitá krajina přichází v rovinu. Tak. Nám tady platí, že bychom měli využít nebo vzít v potaz cyklické síly.
rozjímání, vnímavost, intuici, sny. Dalším tématem je pocta. Tradičně tato karta poukazuje na získávání vysokých funkcí. Leží-li při vyložení daleko od osobní karty, nelze počítat s úspěchem. Označuje sever, stmívání, večerní hodiny. Takže to hlavní téma toho výkladu, nebo to, co ten tazatel řeší, je spojeno s takovým řešením něčeho niterného, co možná v tuhle chvíli neumí ani úplně definovat. No a teď se teda podíváme, pak hledáme tuhle kartu, což je dáma, ta je osobní karta pro dámu, a tuhle kartu, což je pán, to je osobní karta pro pána. Takže dámy mají přednost, podíváme se v tuhle chvíli, jakým způsobem, nebo co by se nám tady objevilo pro dámu. Ten výklad je na strašně dlouho, takže tohle bude jenom taková ukázka. Dalo by se o něm mluvit moc, ale já tady chci jenom vysvětlit ten základní princip, který je o tom, že si v tom výkladu, takhle jako máme rozložený, najdeme tu osobní kartu, v tomhle případě je tady. A pak je důležité, kam se ta dáma dívá, kam se dívá, tam je budoucnost, kam se, co má za zády, to je minulost. Dole jsou věci vyřešené, pod ní, pod nohami. Nahoře jsou témata, která jsou důležitá nebo otevíraná. U pána to je zrovna naopak, ten se nám dívá na druhou stranu, takže ten zase všechno, co má vpravo, je jeho budoucnost, a to, co má vlevo, co má za zády, tak to je jeho minulost a ty souvislosti minulosti. Pokud by tohle tady byl výklad pro ženu, tak nám tady vychází s tím, že má za sebou možná nějakou zkušenost, ve které byla okradena, protože je tady jak ta straka, tak myši. Takže má za sebou něco nepříjemné a nad sebou má ještě lišku. Když se teda podíváme přímo na ty souvislosti k té dámě, což je 29, tak se rovnou podíváme, co má ta chuděra za sebou. Nevypadá to jako nic úplně příjemného. Jakoby přišla o nějaké štěstí, protože tady má i tohle štěstí, které je ale vzhůru nohama. Takže jakoby se jí vysypalo, možná i ukončilo, protože nad ním je ta kosa, která ukončuje věci dobré i špatné. Ale konkrétně, když si najdeme dámu, tak kombinace s liškou, vezmeme jako první tu lišku, kterou má nad hlavou, mazaná žena, žena podvádí nebo je podváděna, falešná žena pro muže. Takže pokud by třeba tohle bylo nad partnerkou toho muže, tak jeden druhého navzájem podvádí. Nebo tam není něco úplně v pořádku tak, jak by mělo být. Protože tam je ještě ta straka. To je karta prsten, která znamená zadanou ženu. A jsou tam ty myši. Teď s tím prstenem to je o zadané ženě. Pokud prsten zkombinujeme s 23, což je myš, jsou myši.
Prsten. No, s dámou je o tom, že má žena starosti, nebo je nemocná. Prsten, narušení svazku, vztah nahlodává třetí osoba, žádná smlouva. No a když tedy tuhletu neúplně dobrou linii vezmete, tak nahoru, tohle má tady za sebou, možná teda prožila něco, kdy ten zásadní vztah jejího života byl nahlodán. Ale když se podíváme, kde je to partnerství, tak oni mají mezi sebou tu lišku, oni mají mezi sebou spoustu nevyřešených záležitostí. Jakoby faleš. Je tady kotva, která je symbolem jistoty a stability. U toho je i ten prsten. Že aktuálně se tady opravdu jedná o něco, co stojí na místě, protože je v tom nějaká nepříjemná role. Když se jí podíváme na tu budoucnost, ještě pod sebou má tady jezdce, což je o zprávách, je tam i ten klíč, jakoby zjevení něčeho, je tady i ta rakev, je tady domov, je tady moudrost, všechno to je vzhůru nohama. Že ty starosti tady pravděpodobně budou právě ohledně toho vyjevení té pravdy. Když se podíváme teda přímo vedle ní, tak tady má ryby, což je taková karta pohybu, plynutí. Má tady hada, toho si nepamatuju, na to se podívám. Kam nám teda vplyne ta paní? Tato karta má dvojí význam, není to jako úplně jenom to stělesnění zla. Karta poukazuje na to, že něco probíhá zdlouhavě a složitě. Musíme počítat s komplikacemi. Často varuje před falší zradou, scestím a rivalitou. No tak tady je zase ta rivalita. Tam se zdá, že úplně do toho i někdo vkročuje jiný, protože vedle toho máme i to srdce. Takže je tady v tom vztahu někdo třetí? Společně s rybami, obchodnice, finanční spletitosti, hrozí ztráta peněz. A ještě s tím srdcem, milovaná, laskavá žena. No a pak je tady ještě tahle kniha. Kniha. To je sama o sobě kartou, která jde do budoucnosti. Přijde-li nám do výkladu jako poslední, což my v téhle rovině jako poslední máme, znamená to, že se nic nedozvíme. Je to tajemství. Je jí možno chápat také tak, že něco ještě není zralé. K vyřčení může jít o mlčenlivost. No, tak to jsem teda rozložila celkem jako těžkou záležitost, protože tady ta paní pravděpodobně řeší něco, nějaký trojúhelník nebo nějakou zradu, kterou buď sama vykonala, nebo ten partner tam není úplně v pořádku, ale aby jsme se dozvěděli víc informací, tak by se musela vzít každá ta karta a porovnat ji s tou nad ní, pod ní, nalevo a napravo. Vždycky se bere celá tahle ta linie a celá tahle příčná linie. Nikdy to teda nejde do těch úhlopříček, vždycky to je teda jenom takhle. Tak, máme ženu,
Je to zlomeček nepatrný něčeho, co jsme se z toho dozvěděli. Opravdu to chce hodinu nebo dvě nad tím sedět a všechny ty významy si dávat dohromady, protože jich je nespočet. Je to vlastně, máte raz, dva, tři, čtyři možnosti a ty čtyři možnosti se vám zase tady rozvíjí do dalších čtyř a takhle jich je vlastně mnoho desítek. No a když bychom to teda vzali tady s tím mužem, tak se přesuneme k pánovi a jen takhle tím světem, co by tady ten pán mohl mít, měl mít, ten má pod sebou zradu. Takže teď zapomeneme úplně na všechno, co v tomhle výkladu bylo řečeno a teď ho máme jakoby znova nově a máme tady toho pána. Ten to má opačně, jeho budoucnost je směrem sem a jeho minulost je směrem sem. Takže co má za sebou? Dostal nějakou zprávu. Je tady rozcestí. Ten je pravděpodobně v situaci, kde před sebou, kdy v tuhle chvíli je nucen se o něčem rozhodnout, kdy zpracovává nějaké čerstvé záležitosti. A pod sebou má velmi těžkou zkušenost. Tohle je hora. Tady bych se nedivila pocitu, že ten tazatel má pocit, že to prostě nedává, protože vyšplhat na takovou horu je těžké. On to tady má opačně a ještě pod sebou. Takže to řeší, možná to i vyřešil, způsobem, se kterým není spokojený, nebo který nebyl úplně čestný. Bylo to jakési přetížení. No a před sebou se podíváme na tuhle tu 16, což jsou hvězdy. Takže ve spojení s tím pánem muž s nápady. Pod sebou má kotvu. Sice tady máme nějaká mračna a nějaký sebemrskačství, ale zdá se, že v tuhle chvíli ten muž nastoupil na cestu, kdy za sebou definitivně nechal něco, co ho okrádalo. A protože tady v té linii jakoby je i ta jeho partnerská karta té ženy, tak se to mohlo týkat vztahu. Ale v tuhle chvíli už má ty obzory zajištěné někam jinam. Můžou tam po čase přijít ještě výčitky, nebo ho může dohnat něco z minulosti. A tady bych se nedivila tomu, že tady ta liška je proto, že způsob, jakým se zachoval, nebyl úplně čestný. A po čase ho tohle dožene. Takže zkusím se třeba podívat na ten časový údaj u té jedenáctky. Aha, tak tady zrovna ten časový údaj není. Časová rovina chybí. No, tak to se nedozvíme. A všechna ta jeho snaha je podřízená tomu, aby si zajistil tu pevnou, stabilní půdu pod nohama a nějaké to teplo toho rodinného krbu. Tím, že nám vyšel úplně nahoře, tak nevíme, co se mu děje v hlavě, nevíme, co je tam v té vrchní rovině. A musíme se víc potom věnovat tady těm kartám směřujícím do budoucnosti. Je určitě dobré se tomu věnovat delší dobu a třeba se k tomu vrátit. Spousta těch věcí k vám přijde až po čase. A taky si myslím, že ty karty je potřeba na nich
se s nimi hodně, hodně seznámit. A že to třeba tak nějak nejde fakt jako za měsíc. A tenhle výklad patří mezi ty úplně nejobtížnější nebo nejucelenější. A jak funguje, vám můžu říct až za ten půl rok, protože něco jsem si vyložila, něco jsem si vyfotila a teď přijde na to, co se teda opravdu stane, jakým způsobem to do toho bude sedět. Takže je určitě lepší začínat těmi jednoduššími výklady, které tady jsou, na tři karty nebo různé na pět, rozkrývání osudu. Tady je i něco na 10, jsou to nejrůznější návody. Ale začít těmi jednoduššími, případně si udělat i tenhle, protože se tady dá hodně zjistit o minulosti, o souvislostech. V minulosti můžete tady pochopit třeba to, co se vám událo, proč se to událo. A protože každá ta karta má vlastně minimálně 4 nebo i násobky 4 nejrůznějších významů, tak je to zábava na celý večer. Tady jsem se vám tedy snažila jenom ty karty ukázat a rozložit je, alespoň v pár malých informacích říct, o čem jsou a jaký je princip toho vykládání. Takže to jsou kartičky Lenormand. Určitě jedny z nejzajímavějších a vlastně i nejkrásnějších a nejobávanějších. A klobouk dolů před každým, kdo to s nimi umí. Na druhou stranu zase věřím tomu, že kdo jim jednou propadne, tak jiné nechce. To je tak specifická práce s nimi, zejména s těmi kombinacemi, že to je záliba na celý život. Navíc tady určitě hraje velkou roli i intuice. Protože po čase, když už ty jednotlivé významy budete znát, tak ty karty začnou žít svým životem, stejně jako tarot. Tím, že já je nemám zažitý, tak jsem tady hledala v knížce a snažila jsem se jenom naznačovat, co by asi mohlo co znamenat. Ale po několika týdnech intenzivní práce nebo měsících občasné práce vám ty karty zalezou pod kůži, tím jsem si naprosto jistá. A tenhle výklad je mimořádně zajímavý tím, že teda působí půl roku a můžete z něj půl roku čerpat, takže si ho někde napíšete, vyfotíte, namalujete cokoliv, uděláte graficky, tak máte vlastně před sebou nalinkovaný půl rok. No, tak se k tomu možná za půl roku vrátíme a uvidíme. Tak zatím vám přeju krásný zbytek dne a loučím se.